Takže já tady profesionály a přijím si můj kanál, víte vás u dalšího dílu zary Headstone a dnes, jak si můžete všimnout, jsem na ranku 25, je to schválně, protože je to mod Wild, já Wild jsem ještě nehrál a je to takový zkušební video, protože dneska natáčím jenom Open Broadcast softwarem a chtěl bych od vás vědět, abyste na konci videa napsali do komentáře, jestli se video sekalo nebo ne. Pokud se video nesekalo, tak je to super zpráva, protože můžu natáčet jenom jedním programem a je to super. Tady to bylo takový nubové, no nevadí. Aspoň trošku sranda. Protože jsem právě teďka streamoval a přijde mi, že se to vůbec nesekalo. Teda až na moje FPSka při CSku, které nebyly nějak moc extra super. Musím přiznat, ale to bych ještě nějak vyřešil. A mohli by se právě hezky takhle natáčet jenom jedním programem. Takže to bych byl rád, kdybyste mi napsali. Tak to bude asi všechno. Jinak hrajeme Ketum Priesta, protože mám na něj questy, tak si to chci udělat. A dáme pár her dneska, uvidíme, jak nám to půjde. Tady to vypadá, to je čáteční nějaký, tak toho rozsekáme jak prd. A ty nový efekty na druhé jsou fakt pěkný. No, tak aspoň si trošku ukážeme, jak to vypadá na začátku Hearthstone. Ale tohle mi rozseká, jako to není moc super. Co my můžeme udělat? Můžeme mu dát do faceu. A Injured Blade Master, to nám taky zabije. Já jedno kolo počkám, protože pak se na to hodím Powerboard Shield a neudělá s tím vůbec nic. To já samozřejmě můžu hodit dalšího miniona, ale už tam bude mít dva na bordě. A je to nejhorší tam ve hře asi. Brně do Doxichtu, což byla chyba, měl to tradeovat. Tak třeba ho něco i naučíme, takže hodíme tam. Buď Tvele Eldra, který má 3-4. Jo. A dám na něj hezky off. Tak, nice. A počkáme. On neví, co to je za kartu samozřejmě. To je ale zajímavý, že on má takovýhle cardpack, já ho nemám, to je nějaký hodně starý. Tak to je zajímavý. Možná, že jenom trolí a je to třeba, no já nevím, to nemůže být ani začít, jakoby pokračuje hráč s novým účtem. Tak traduje. Docela dost super. Jako pro něj, protože mi to pěkně vytradoval. To se mi moc nelíbí. Ne, to nemáme ještě ketu na 10, jestli máme ho na 9, ne, máme ho dokonce na 7-7. Takže my můžeme dát Blademastera vyhýlovacího, bude mít 4-5. Už mi zabije. Holinova mi nepomůže. Nic mi nepomůže, já ho tam hodím na prázdno. Zautočím do tohohle, healnu si tohle. A líznu si další kartu. Protože kdybych si ho vyhýloval, tak mi ho stejně zabije, on bude asi tradit. A když ne, tak ho vytraduju já. Je to pro mě výhodnější. No, můžu ho vytradovat tím, že by ho ani nezabije. Ty. A netraduje. Netraduji. Nice, je to Shulin. Výborně. Holinovu nemůžu dát, já si. No a ještě přišla karta, no takže nice. Zabijem, já to musím dát takhle. Tak, když tomu dám, jo, jde to. Nádherně nám to pěkně vyšlo, úplně na pohodu. Myslím, že to bude taková pohodičková hra po dlouhý době. Hearthstone jsem dlouho nenatáčel, dokonce jsem si vzpomněl, že mám série z WoWka, ale nemám ho předplacené, ale ještě nemáme 20. level, který bych rád udělal, protože mi tady dá skin, nebo spíš championa, nebo Heroes, jak se jmenuje, hrdinu na paladina. Takže bych to rád dodělal, no někdy se na to brhneme, ještě uvidíme. Tak jde do faceu, což je chyba. Tohle je taky chyba, protože už má 6 many a nezautočí ksichtem. Takže další chyba. Tak moment, vyplatí se tohle? Já myslím, že jo. Teďka můžeme dát Ketuna, nemáme ještě vyboostěnýho. Ale udělám to takhle. A dám asi Holinovu. To je zbytečný. To trej... Vyhylu to tímhle a trejnu to tohle frajerkou, protože líza karty už fakt nepotřebuju, už jich mám až moc. Já jsem ukončil kolo? Mně to nepřijde, že bych já ukončil kolo. O, mám opět 5 karet míň jak on. Opět, tak znovu. On jde do tohohle, jo takhle.
To je jedno, stejně mi to nezabije. Protože já si to můžu hýrnout. Ani nemusím. Na karta mi přišla. Dáme si tohle, vyhrneme si ksich a jdeme do ksichtu. Já říkám, taková pohodová hra, aspoň si hezky pokecáme, takže streamy teďka budou... Nechci říkat každý den, protože vím, že to nedodržím, ale budou častěji a budou na Twitchi. Jo, myslím, že jeden divák to špatně pochopil, na YouTube nebudou, budou na Twitchi, takže tam určitě nezapomeňte dát follow, v popisku videa je odkaz, na to nezapomeňte a můžeme si tam hezky pokecat, zahrát si spolu, hraju tam s divákama většinou, teda pokud nejde třeba o CS nebo takhle. Tak a já myslím, že bychom mohli začít něco jako trošku drtit. Ketun můj má málo. Tohle teda nevím, nemůžem. Tohle když někoho healnu. Musím tady ty dva použít, abych to tradenul. Počkej, 4, 2, to je málo no. Potřebuji prostě udělat takhle. Jej. Přemýšlím, jak to udělat nejefektivněji. Nejefektivněji je tohle healnout. To mi dá na Ketuna. Se to nechce tradovat, protože... Je to nepřijaké Ketunovi. Vím, byla to chyba, měl jsem to tím Twilightrem, ale on je pro mě důležitější, protože tahle už nemá nic a tahle mi přidává na Ketuna životy. A navíc Twilight Dark Mender mi má 10 životů. Ty vole, já bych tady mohl hrát Bronzebeard, teď si tak uvědomuju. Bronzebeard, protože ten by mi dal 20 životů. Já myslím, že to stejně koncí dne, takže pohoda. Myslím, že to je skvělá hra. Já si hezky vyhýlu životy. Nice. Ještě takhle to hezky sejmu. Ona mi dá další dvě. A můžeme jít do faceu. A za chvíli přijde koncít. Myslím, že už přišel. Výborně, uvidíme se teda u další hry. Je to sice rank 25, ale aspoň je to zábava. Tak jsme u další hry. Omlouvám se, někdy se mi usekne začátek videa a nejde tam úplně slyšet celý můj pozdrav. Já to nemůžu nějak odhadnout, ono vždycky trvá dlouho, než ten program začne reagovat na zvuk, takže se omlouvám. Ale to nevadí. A máme tady Priesta versus Priesta a on má z Overwatche. To myslím, že bylo předplatný Overwatche a když jste si to koupili, tak dostali jste tady ten cardback. Já bohužel Overwatch nemám předplatný, ani nemám vůbec Overwatch. Potřeba bych spíš updatenout kompa, abych mohl pořádně streamovat. Koupit druhý monitor a tak dále, ale to je ještě ve hvězdách. Tak ten nádherný trade to nám dal úplně v pohodě na tradeoš. Takže to mi tradeneme. Můžu si to hezky hýlnout, stejně nemám co zahrát a musím zahrát možná Injury Blade Master, ale tak je to zbytečný. Tak, teď jste mohli slyšet moje mocné pití. A uvidíme, co nám zahraje. No, zatím jsme na ranku 24, ty krásu, to jde tak dobře dolů. Já nechci dát ten Vile, protože jsem všechny karty z gnomu zničil. Udělal jsem si z toho legendárky a hraju teďka na normálním standardu, kde se mi stejně nedaří. Ale tady se dobře dá dělat questy. Já jsem zjistil, že tady, jak máte rank 25, tak tady nehrajete. Tak se na tady úplně nádherně jde prostě dělat ty questy, protože tady proti vám hrajou začátečníci. Je to takový jako hnusný vyučit těm začátečníkům, ale když ty questy potřebujete udělat se tady třeba do arenky, tak si myslím, že to je úplně skvělý. Ketun! Ketun! Ketun mi pěkně podělal. No. Má zlatou kartu, tohle začátečník třeba nebude. Já teda teďka nebudu tam dávat, dám tam tohle. A nechám to být. Tady na tu kartu je úplně power word pain. Pain, že jo? Jo. Shadow word pain teda, ne power word. Shadow word pain. Teď to podělám úplně totálně. Takže jdeme na to. Bam! Nazdar, dáme si tohle a nejradši bych to vyhýloval, protože mi to dá nádherně... Teď by Holinová by se nám hodila, protože by mi to dalo plus 2 na Ketuna. Tak za chvíli budeme mít na něm 10 HPček, můžeme použít tady nádhernou zlatou kartu, která je snad moje jediná zlatá, protože jsem všechny zničil. Jsem na mano a sumon ranu jenom netko vstup. Hezký, hezký. Je to tak hezký, že to zase zničím. Takže docela pohoda. Sám přijde. Tak to nechci, protože to by mi hezky dýzal moc karet. To by nebylo moc příjemný teda. Tak a už jsme... Jak to, že Ketun, vole? Ketun nemá nějaký hlášky, jak to?
Já myslím, že Bramba říká, že třeba your deck is to. Neříká to jenom enemy? Já myslím, že to říká i náš. Bude něco říkat? Ne. Ketun nám nic neříká. Tak to je v pytli. Je to nějaký rozbitý. Oh. A my můžeme dát tohle, teda tady to, tam je k ničemu. Jednoduše. Dám to takhle. It's coming. A teď se na to koukejte, teď to úplně zničím. Jo, P bomba. Ještě si tam dám dalšího Ketuna. Nebo Ketum boostera. A jedem. To tam dá. Oh, už nám něco řekl, i Ketun, výborně. To tam dát nebudu, to by mi úplně vydrouvalo celý balík. Zase mám o 5x míň on. Ale co OP balíček? To on proti nám nemůže nic moc dělat. A je divný, že mi nepřišel Discipline of Ketun. Což je ta karta úžasná, kterou on hodil za 3 many. Tak co on bude žázet, má? Něco epického třeba. Thank you. No já bych nejradši viděl Doomcallera, protože já nemůžu nic hrát. Já musím na vyhýlu k Sihirom, abych si busnul Ketuna. Jo, fej, pod srande. ten si říká, je, co to je za Magora, ale to je plán, protože jak mi přijde Ketun, tak je mrtvý okamžitě. A když tak ještě mám Doomcallera, který mi ho oživí. Tak co dá on? O, tady ten úžasný Tauter bych taky tak chtěl. Bohužel nemám. Já se můžu vlastně zabít tím souplístem, když o tom tak přemýšlím. No, my to nebudeme nějak rozvádět. Si ho takhle zabijem. Já to asi dám. Kolik si líznu karet? 2 karty, to nejmoc. Ale nebudu moc použít souplíst combo. Tak to dělat nebudu. Jenom si to spíš takhle. Ne, já jsem se přelízal, já jsem si to neuvědomil. To byla chyba, měl jsem hodit coin pryč a hezky si líznou kartu, ale stejně teďka mi to lízne kartu, tak se přejižu. Možná on hraje na to, že mě prostě porazí. Oh, Ketun. Dobrý, nevadí, ten umře Ketun. No moc mi teda těch minionů nezabil, zabil mi. I tumbem jsem si ho mohl vzít, ale to nevadí, já se takhle zničím. S bohem. Hodím tam coin. Hodím tam i tohle. Protože už nemám moc co hrát. A zdar. Dvě jednoduché hry, myslím si, že pohoda. Je to sice rank 24, já se do příště už si dáme i normální rank, tohle byl takový jenom zkušební video, já říkám, napište mi prosím vás do komentářů, jestli se video lagovalo. Já ty videa po sobě nesleduju, nebaví mě to jenom v editu a tam to není moc poznat, protože tam se to samo o sobě načítá, takže nejlepší, když mi napíšete vy. Oh, ale teď nás zničil. No zničil nás asi tak, že nám ten Ketun. No, zachránil se docela. To se mi nelíbí. Já přicházím o karty. A jak říkám, přijde mi Ketun. Well played. Dreaming. Your nightmares begin. Tuč. Ketun 2020. Tak jo, doufám, že se vám video líbilo. Nezapomeňte ohodnotit lajkem, napsat mi ten komentář a u dalšího videa se zase uvidíme. Ahoj.